pátá generace XT, čili XT5. Je tady a s ní 40 MB nový senzor, který má, jak už jsem říkal, 40 MB na aps což je absolutní rekord. Pokud jste už 40 MB někdy slyšeli, tak to bylo u XH2, která má stejný či stejný snímač. Oni obecně ty fotáky XT5 a XH2 jsou poměrně si dost podobné. To xt bývávala v vlajková loď, to byla řada Fujin, mělo to vždycky to nejlepší, čili XT4 byla naprostá bomba. Teď je to tak, že si můžete vybrat buď XH, anebo xt -čko. A to xt o některé věci přišlo. Takže například není tady konektor na vertikální grip, což xt vždycky měli. Není tady třeba možnost nahrávání videa v 8K, což XH2 umí a asi bude i o trošičku pomalejší. Každopádně autofokus je stejný. To je důležitý. Je tady i ten režim skládání fotek do vysokého rozlišení, takže ono si to posunem čipu udělá několik gravů a pak se to poskládá do velké fotky. Takže to je docela dost dobrý. Sebrali tady z XH dva sloty na karty SD plus XCF Express, tak tady jsou dvě SD, což žádným způsobem nevadí. A jinak je to v podstatě velmi podobný přístroj. Co je jinak, je ovládání. Je to typický XT, čili kolečko úplně na všechno, domeny v podstatě nemusím. Co je ještě jinak oproti XT4C, je výklopný display. Ten je výklopný takhle tímhletím způsobem, který já hrozně nemám rád. Protože se nedá otočit tak, abych mohl si ten displej nepoškrábat. Můžu s ním fotit zlouže, to jde, můžu s ním fotit na vejšku takhle hezky, to se dá, můžu s ním i natáčet, takže takhle to jde, ale nejde vyklopit. To XT4 měla. Pokud tuhle funkci chcete, potřebujete jít do xh 3. Je tady joystick, úplně stejný jako na XT4, v podstatě ten foťák úplně identický jako XT4. Tenhle ten joystick je dobrý, nicméně není na úplně tom optimálním místě, pokud chcete pracovat s rychlou fotkou, s rychlým snímáním, tak tady nahoře, kde ho má XH, je to mnohem lepší. Ten grip mě poměrně překvapuje, nevidím k tomu důvod, proč to takhle Fuji udělalo, že musí dělit XT a řadu tak strašně moc, že do XT, že z XT sebere něco, co mělo vždycky. Myslím si, že pořád bude základ na lidí, kteří mají rádi to ovládání XT a chtěli by ten grip, ale na druhou stranu lidí, kteří si kupují grip, je stejně hodně málo. Sebrali tady velký HDMIčko, takže tady HDMI je, ale je malý je tady to mikro. Čili tady se nepočítá příliš s tím, že se s tím budou natáčet nějaký velký záběry a velký produkce. To XH má velký HDMI. Co tady naopak oproti XH je, jsou mačkací tyhle ty rollery. Je to ve spojitosti s tím, že tady máte všechny kolečka, všechno se nastavuje mimo menu když to XH řada jde tím PASM systémem, čili máte tady jeden hlavní volič a pak všechno ostatní přes meníčko. Tak tady je to naopak. Takže XT5, další evoluce, nikoli revoluce, v něčem jde hodně dopředu, v něčem jde trošku zpátky, třeba dotykový display, třeba ten grip, třeba to, že nemá to 8K video velkým z celého snímače, tak jako má XH, dělá jenom 6,2K video jenom. Každopádně je to levnější než XH2, čili pokud máte důvod připlatit si a chcete ten výklopný displej, chcete 8K, nebo chcete zkrátka ty rychlejší karty a chcete grip, půjdete do XH, když chcete cestovnější, příjemnější foták na cesty a levnější XT5. Tak dejte vědět, co si o ní myslíte, tady pode mě do komentářů. Mějte se hezky, ahoj.